Čau nerdi, já jsem Luke, Filmstalker a dneska se koukneme na druhý díl Star Wars, který má podtitul Klony útočí. Po neuvěřitelně špatným prvním dílu všichni z nějakého důvodu doufali, že Lukas vyslyší volání fanoušků po filmu, co je by byl aspoň průměrný. Nebo při nejhorším, kde by chování postav nebylo absolutně retardovaný. No, místo toho jsme dostali suverénně nejhorší díl celé série. Film tak špatný, že kdyby se Lukas prostě vysral před kamerou, tak to pravděpodobně bude zábavnější než tohle. Těžko říct, co za to může. Všichni víme, že první tři filmy nedělal George sám, zatímco druhý tři nejenom režíroval, ale psal scénář a pravděpodobně vzhledem k tomu, jaký měl starý pán v té době kultovní status. Se mu nikdo neodvážil říct, jak moc naprt jeho nápady jsou, protože jinak si nedokážu vysvětlit ten kus bůvolího hovna, co šel kurva do kin. Divím se, že promítačky v kinech nezačaly v den premiéry hromadně vybuchovat, jenom aby nemuseli způsobit smutek tolika lidem. Film začíná asi 10 let po epizodě 1 pokusem o vraždu Padmé Amidaly, ze kterého je podezřelej Důku. A Mace Windu na to reaguje proslovem o tom, že Dooku byl Jedi a tím pádem by něco takového neudělal. Co přesně znamená byl Jedi? Dá se přestat být Jedi? Myslí to tak, že vystoupil z řádu? No jestli vystoupil z řádu, tak je jasný, že jeho uvažování se asi tak trochu změnilo. Tak proč by to nemohl udělat na základě toho, že dřív byl Jedi, když teď už není? Další věc je, že pokud se dá z řádu vystoupit, tak celá láska Anakina a Padme, což je hlavní zápletka tohle filmu a důvod, proč Anakin nakonec přijme temnou stranu síly, by vlastně nevadila. Stačilo by Anakin prostě vystoupil z řádu a začal dělat vyhazovače, ochranku nebo něco takového. Anakin a obi jsou nejlepší kamarádi. Jo, hnedka potom, co zjistíme, že my z Windu je idiot, dostaneme další scénu, která je jako rána pěstí do obliče. Doufám, že nejsem sám, kdo si myslel, že dvojka by mohla být v pohodě, protože uvidíme, jak se obi s Anakinem zbližují do spolu na nějaký mise, začínají být kámoši, Anakin občas ukáže svoji temnou stránku a tak dál. Místo toho se ale celý zbližování mistra se žákem přeskočilo. Kdyby jsme místo prvního filmu dostali film, kde Anakin vstoupí do řádu dá jako každý jiný kluk a pak se s přátelí s obyvanem, který se stane jeho mistrem, a jdou spolu na poslední cool misi, bylo by to mnohem smysluplnější. Pak ten úžasný asasin, co se pokusil zabít Padmé na začátku, se pokusí zabít ještě jednou a evidentně se učil svoje zabijácké schopnosti od Teletubbies nebo tak někoho, protože jako vražednou zbraň se rozhodne použít brouky. Jo, přesně tak, posraný brouky, co za nápad tohleto ten robot mohl oknem dovnitř pustit jedovatý plyn, hodit granát, střelit spící padmé laserem. Když je to přijde, kdyby vletěl dovnitř a pokusil se jí umlátit svým malým robotickým tělíčkem, tak by to byl lepší nápad, než hodit dovnitř dvě stonožky. A nakonec samozřejmě obi s Anakinem zastaví zabijá zabijácký brouky a pak se obi vrhne na robota, který je hodil dovnitř a začíná celkem cool honička. Otázka zní, proč se na toho robota vrhnul Obyvan a ne Anakin? Protože pár scén předtím Obyvan byl ten, co nechtěl vyšetřovat, kdo se snaží zabít Padmé, chtěl jenom chránit senátorku, zatímco Anakin se s ní domluvil, že ji použijou jako návnadu, aby mohli chytit vraha, což se Obyvanovi nelíbilo. Tohle je prostě chyba člověka, co napsal scénář, protože celá scéna by byla naprosto logická a v pohodě fungující, kdyby na toho blbýho robota skočil Anakin místo obyvana. Nakonec samozřejmě vražetky ní chytěj, ale než stihnou zjistit, pro koho pracuje, tak její zaměstnavatel zastřelí z docela slušný dálky. Milovec, <tějí> Tohle je další scéna, kterou moc nechápu, jakožto vlastník Mandaloriánského kodexu a znalec většiny věcí, co se dají od Obobovi i Django Fettovi zjistit, mi najmout drořadýho zabijáka místo toho udělat práci sám připadá celkem mimo charakter. Šipka, kterou Django Fett zastřelil za Pochází podle nějakého kuchaře z motorestu, kam obyvan chodí na snídani, z planety Kamino, kde bydlej klonovači. Obyvan z nějakého důvodu věří panu kuchaři víc než jedaiským archivům, který říká, že tahle planeta neexistuje. A nakonec najde nějakou gravitační stopu a zeptá se Jody, který se zeptá dětí. A ty řeknou, že planetu z archivu nejspíš někdo vymazal. Hm, tahle scéna má víc problémů než bezdomovec v zimě, takže za prvý. Je nuda dívat se na lidi, který zabírá ka kamera přes rameno v CGI prostředí, a to se děje v tomhle filmu hodně. Dělo se to i v prvním, ale tady to přesahuje únosnou mes. Tohle je kompilace rozhovorů z prvních 20 minut filmu a ještě jsem ji musel zkracovat, protože jinak by byla moc dlouhá. Enjoy! Za druhý, koho by nenapadlo asi jedno z nejjednodušších řešení tohle problému, a to sice nějaký zmrt vymazal nebo data se ztratily. Na tohle v skutku potřeba úžasná dětská mysl, protože to napadne každý pětiletý dítě. Finální procedura po dokončení tréninku Jediho je evidentně snížení IQ na 90 bodů, což stačí tak akorát na otevření dveří. Fajn. Takže v podstatě všichni se chovají jako idioti. A co mezi tím dělá Anakin? Začíná palit a zádám teda padme. A jaká je jeho strategie? Stěžovat si na všechno v jeho životě. No, můžu vám říct, že tohle nefunguje. Viděl jsem to zkoušet jiný lidi, zkusil jsem si to i sám a ne, holky vám ku podivu neskočej na péro, když si budete stěžovat, jak moc na hovno máte život. No a kromě toho si nemůžu odpustit poznámku, že jestli cesta k temné straně vede přes ubrečenost a chování ala pětiletý dítě, tak to mistrům, co si najdou mladý učedníky, fakt nezávidím. Anakin je poslaný na Nabu spadmé, kterou má chránit. Samozřejmě koho poslat se sexy holkou na jednu z nejromantičtějších planet než pubertálního typka, co má zakázáno s ní nebo s jakoukoliv jinou holkou, cokoliv mít a je do ní až pouši zamilovaný. Jak by tohle mohlo dopadnout špatně? And care. Jo, no to je cajk mezi nimi, se určitě nic nestane. Tohle je suverénně nejhloupější věc, co mohli udělat. A film samotný naznačil, že obyvan ví, co Anakin k Padmé cítí. Možná si říkal, že jeho dementní stěžování nakonec odradí, ale bohužel Padmé se chová asi tak logicky jako obchodní federace. Federace se nechová logicky. Jo, a kromě toho, VTF, proč jako Jediové nemůžou milovat ani mít sex nebo cokoliv jiného? To je absolutní bullshit, už kvůli tomu, že v šestce i v trailerech na sedmý díl je potvrzený, že síla je dědičná. Tím pádem nedává smysl neroznožovat lidi, kteří mají nejlepší schopnosti manipulace se silou. Každopádně Anakin dá nakonec Padmé Pusu. Tahle scéna přišla prostě od nikud, Rozhodně mi nepřišlo, že by padmé vypadala jako, že jí Anakinovo stěžování a uchylný pohledy, ale prostě takový ten divný týpek z metra. Nedívej se na mě takhle. Připadá nějak jako hodně sexy, že by kvůli tomu chtěla s Anakinem něco mít. Fajn, takže zatímco Anakin spadme, jsou na nabu, Obi-Wan se vydává na planetu Kamino, kde zjišťuje, že klonovače najal mistr Jedi Saifo Díaz na vytvoření armády pro republiku. Zásadní otázka je, kdo byl mistr Saifo Díaz? Je to otec Cameron Díaz, mexický imigrant, který se stal Jediem? A co na to je Otázky, samé otázky. Ale kvůli neuvěřitelně špatnému scénáři se na ně nikdy nedozvíme odpovědi kdyby aspoň bylo složitý napravit tuhle debilitu. Ale není. Stačilo by, aby klonovače najal důku. A bylo by to absolutně v pořádku. Ale ne, musel to být záhadný kokůtek z Mexika. Navíc zjišťujem, že celá armáda je naklonovaná podle Django Feta, což je námezdní lovec. A Boba Fett je jeho klon. Tohle zase ničí všechno, co jsme o Boba Fettovi věděli, měl to být poslední Mandalorianec, ale ne, teď je to klon posledního Mandaloriance co pak bylo tak složitý napřed, že je to jeho syn, aby fandové nebyli nasraný. Jo a když jsme u Bobby Feta, jak dlouho Lukas hledal takhle špatného dětského herce, Niko horšího jsem neviděl od Anakina v prvním dílu. Je. Můžeme s ním mluvit? Jasně. Obi-Wan samozřejmě zjistí, že Django se pokouší zabít Padmé. A když se vydá ho konfrontovat, následuje celkem cool souboj, Akorát kolem obyvaná to trochu moc vybuchuje a jemu to vůbec nic nedělá. Vypadá to, že přes všechnu technologii mají v předaleký galaxii pěkně na prd výbušně, ale aspoň jsme dostali tenhle cool Mortal Kombat Cop. Každopádně zpátky k Anakinovi a Padme. A jestli doufáte, že je to lepší než předtím, tak více plést snad ani nemůžete. Parmejana Kenovi pořád okola tvrdí, jak s ní nemůže být, protože je senátorka. Což nedává žádný smysl, protože pokud vím, tak senátoři snad můžou šukat mý děti, všechno milovat normálně, nebo ne? Co pak v téhle galaxii je sex absolutní tabu pro všechny povolání důležitější než popelář? No a kromě toho, že mu říká, jak s ním nemůže nic mít, mění oblečky na každou scénu a jsou čím dál tím víc sexy. Tak trochu si říkám, jestli se nesnaží tajně vyskoumat, jestli nemá nějaký fetiš celá tahle love story nefunguje, protože Anakin se napadne prostě pořád kouká jako uchyl z metra, k tomu mluví jako někdo, kdo má celou slovní zásobu ze Shakespearea pro idioty, pro naší věci jako je tenhle klenot, který je dokonalý příklad špatního dialogu a je pravděpodobně v učebnicích kinematografie pro začátečníky v kapitole Jak nepsat rozhovory. Nesnáším písek. Je drsný špinavý a obtížný. Máš ho všude. Ne, Já nic nechápu, proč člověka, který ho se snaží zabít, bere jeho ochránce do prostřed louky, kde je může odstřelit jakýkoliv sniper. Dobře, po téhle unuděný limonádě se můžeme podívat, jak rada Jediů reaguje na šokující report od Obi-Wana Kenobiho. Vyrábějí armádu klonu z pověření Senátu skoro před deseti lety. Je čas informovat Senát, že máme omezené možnosti používat sílu. No víc toho fachu dělat nemůžou, to ne. Poslat kohokoliv do akce, to je naprosto nemyslitelný. Už jenom informovat Senáty musí stát veškerou sílu, co mají. Vždyť je to tak hrozně složitý úkol, musí dokonce vstát z těch křesílek, kde sedějí. Pravděpodobně už od prvního dílu. A dojít do jiný budovy. O bože. Fajn. Protože film Skáček, nachcený hopík z charakteru na charakter, my si to vezmeme pěkně postupně a začneme obyvanem, Ten nám demonstruje, proč je v pátý film asi milionkrát lepší než tenhle odpad. Při mezi asteroidy s Djangofetem. Fettem. Vzpomínáte si, kde byla honička mezi asteroidy poprvé? Přesně tak, je to v pátém dílu. Je to jedna ze super zapamatovatelných scén. C-3PO počítá pravděpodobnost přežití, všichni jsou na nervy. Už od začátku je jasný, že tohle není věc, která se normálně dělá. Je tam prostě budování nějakého napětí. Tady jsou všichni v klídečku, je to prostě jenom další den tvrdých BDSů ve vesmírných lodích. Hmm, pola asteroidu, hmm to bylo dva zívačka. <laughs> ja, takhle nějak působí tahle scéna v tomhle filmu. Ale je fakt, že zvukový efekt bomb z Otroka jedna je super cool. obi vám pošle další report z planety, kde přistál Django Fett, který si myslí, že jeho loď zničil, ale chvilku potom ho zajmou. Teď se zase kouknem na Anakina, který má noční můry o svojí mámě, který mimochodem Jediové taky z nějakého důvodu nesmí mít. Nejenom o jejich mámách, nesmí mít noční můry obecně. Lukas evidentně strávil celou dobu od šestého dílu sepisováním seznamu věcí, co správný Jedi nesmí dělat a co dělat může. Ne, to ne, vlastně jenom co nesmí dělat. Může evidentně jenom sedět na podělaný židličce a kecat v okravinách. Nicméně kvůli tomu se rozhodne letět za ní na Tatuin. Samozřejmě Padmé bere sebou, protože kde by mohla být víc bezpečí než na planetě plný námezních lovců, vrahů, banditů a jiných super sluníčkových lidiček, že jo? Dozvídá se, že ho mámu kopil týpek, co se jmenuje Lars a vzal si ji za ženu. Najdeme jeho farmu, a je to farma, kde je luk ve čtvrtém dílu. A dozvídá se, že ji unesli píseční lidi. Vydává se jí zachránit, ale přichází pozdě a jeho matka mu umírá v náručí. Potom ho přemůže vztek on zabije všechny píseční lidi. Možná si říkáte, co se děká, kámo, si dlouho neřekl žádný debilní vtip. No, je to kvůli tomu, že celá tahle scéna je regulérně dobrá. Stoprocentně se jedná o nejlepší část celého tohle filmu. Jsou vidět reální emoce, když Anakin drží svoji umírající mámu. Navíc jeho motivace pro zabití všech těch písečných lidí je křišťálově čistá, jasná a když se evidentně prostě jedná o špatnou věc, tak je to pochopitelný. Je to dobrý způsob, jak udělat to, že někdo prostě se postupně blíží k temné straně. Bohužel, všechno dobrý je v zápětí naprosto rozmetaný na kusy touhle úžasnou scénou. Jsou jako zvířata a já je pozabíjel jak zvířata. Nesnáším je. Je otázka, jestli za to může Hayden Christensen, který hraje Anakina, nebo režisér, nebo scénárista, takže Lukas. Ale je fakt, že s tímhle dialogem je jakýkoliv seriózní přednes vyloučený. No a škoda, že to tak dopadlo, protože chvilku to fakt vypadalo, že bychom tu mohli mít film, který za něco stojí. Ale tak co se dá dělat? Anakin spadne, pak zachytí obyvanů v holofon a vydávají se ho zachránit. Než se dostaneme do finále, je čas si něco říct o hraběti důku. Je to v podstatě hlavní záporák tohle filmu. A Sir Christopher Lee je fakt vynikající herec. Problém je, že když ho potkáme, je to prostě upravený starý pán, který si povídá u stolu o obchodu. Tohle není dobrý způsob, jak představit záporáka, když zajme obyvana a vykládá mu, jak má všechno na háku, protože ho felák Darth Sidious ovládá celý senát, taky nepůsobí nějak hrozivě obi vám samozřejmě tomuhle nechce věřit, že by Sithský lord unikal jedijský radě přímo pod nosem. Ale nás víme, jak debilní rada je a jaký jsou požadavky na IQ Jediů. to nepřekvapuje. Každopádně Darth Maul by byl prostě lepší a nebylo by potřeba nechat tohle skvělého herce dělat takhle podřadnou práci. Navíc by jsme dostali lepší souboj, než ten, co nás čeká teď. Takže, a Anakin spadme, konečně dolítaj na planetu kde je obyvan a následuje scéna v továrně, kterou Lukas údajně natáčel za pochodu a přišel na ní v podstatě na place. Jo, nejspíš mu totiž zavolal Spielberg, který zrovna v tu dobu točil Minority Report, který vyšel v ten samý rok a obsahuje taky scénu, kde má hrdina zaseklou ruku v nějaký sračce. Akorát, že scéna z Minority Reportu je evidentně dopředu promyšlená, zatímco tohle vypadá jako kdyby řekli hercům tak si to chvilku válejte potom plátně a my kolem vás doděláme nějaký digitální kraviny a všechno bude v cajku. Jo. Samozřejmě nakonec je všechny chytěj a protože zabít je rovnou by bylo hovno kliše, tak dostáváme šílený setup v obrovský aréně, kde na ně chtějí poslat divoký zvířata. Než Anakin spadme, vědou dovnitř na rikše budoucnosti, Padmé vyzná Anakinovi lásku slovy. Upřímně. Hluboce. Tě miluju. Prostě žádný patos, že jo? Takhle spolu lidi normálně mluví, že jo, Lukasy? Mimochodem, mezi tím Jar Jar v Senátu dá Palpatinovi nouzový práva a tím vlastně kontrolu nad Senátem. Přesně tak, tenhle kokot, který ho neměl nikdo rád, svojí debilitou způsobil pát republiky a celého džedajského řádu. Jo, Lukas prostě nemohl tohle blbou nenechat upadnout v zapomnění. Musel mu dát ještě pár scén, musel lidi donutit nenávět ho ještě víc, prostě trošku to pošťouchnout, Ten nenávist, jo, Lukas, viď, chtěl si to potřeboval. V aréně naše trio chvilku bojuje a nikomu se nic nestane, kromě obligátního zranění Padmé, Protože přece musíme vidět pupík a nebylo by to vůbec fér, kdyby nebyla trochu víc sexy. Jo, přesně tak. Jenom ukaž teďkovi bříško ty, co pak se ukáže hromada Jediů, který mají už evidentně dost sezení na prdeli a rozhodnou se, že když jich je něco kolem pěti stovek, tak by se možná na osudu galaxie mohli podílet i jinak než dlouhýma rozhovorama, který vedou v na prvních pohled nepodlných křesílkách. Pak George Lucas pokračuje v tradici zabíjení fetů absolutně retardovaným způsobem, když May z Windu sekne Jangovi hlavu. Nakonec přiletějí digitální klonoví vojáci, přesně tak je potvrzení, že tam není jediný živý člověk, a všichni odletějí do války robotů, která se strhla v poušti kousek od nich, protože na konci evidentně byl rozpočet ještě na trochu CGI. Aby wan s Anakinem pronásledují hraběty důku do jeho jeskyně a tam se strhne suverénně nejhorší souboj se světelným mečem v historii soubojů s čímkoliv. Chci říct, viděl jsem parody na Star Wars, kde měli světelný dilda a choreografie byla lepší než tohle. Půlka těch seků je absolutně zbytečná, jenom takhle mávají mečem a nad hlavou. Co to dává za smysl? Proč to dělají? Nevíme. Close-upy jsou divný, a Dukův kaskadér mu není vůbec podobný. No nicméně, nakonec přichází celou situaci zachránit Joda. A lidi se ohledně Jody a jeho souboj se světelným mečem dělej na tři tábory. Jednak na ty, co nechápou, že Joda má používat jenom sílu. Pak na ty, co žijou v sebe zapření a tvrději sami sobě, že jenom kvůli tomu, že tahle scéna není úplně nudná, je v pořádku, že Joda bojuje světelným mečem. A na zbytek, co tuhle scénu nenávidí. Mr. Joda, tvor, co je naprosto nejlepší v používání síly, splichtí s nějakým dědulou. To nehodlám přijmout prostě. Mr. Joda, je jedna z nejzajímavějších postav staré trilogie. To, jak vypráví o tom, že síla není o používání svalů a světelných mečů v pátém dílu stvořilo ideologii, která je dneska považovaná za náboženství. No a tady ho nechají souhlasit světou, Tenhle spor nevyřešíme pomocí síly, ale pouze pomocí světelných mečů? To nedává kurva žádný smysl! Joda by tohle nikdy neudělal. Pak si Anakin vezme Padme a to je konec suverénně nejhoršího dílu Star Wars, co kdy kdo natočil. Takže hádám jupí. To nejhorší máme za sebou. Totiž zbývá jenom jeden špatný díl, který je ale aspoň lepší než tenhle věneček rektálních chloupků a pak se konečně budeme moct vrhnout na ty dobrý díly. Takže díky za sle... Uh, ne, počkat, je čas, abych si udělal vlastní konec. Takže ať vás provází nerdství a pic!